Tady čau. Dneska si ukážeme, jak postavit farmu na cukr pomocí pěstonu v jedna sedmičce. Tady to není finální, ale na zkoušku by to mělo stačit. Takže vidíte, tady jsou dva pistony nad sebou, aby ten poslední zůstal. A dole bude jednoduchý sběrač. Akorát je tady menší problém. Tady u toho se ty pistony nevysunou, protože tady je repeater. Já jsem to zkoušel nějak obejít, ale signál mi šel na druhou stranu, takže byly vlastně jakoby pořád vytáhlý. No to si ukážeme potom. Vlastně tady musí být zeď, aby nelítal na druhou stranu, takže tadyhle budou vylítávat. Tady to je jenom provizorně udělaný. Tady je vlastně vidět. A tenhle to pak ženu sebere. Tak to zkusíme. Jo, dáme se zrovna jeden dasek, ale to je. Vidíte, tady vylítali. Ven. To je chyba. Ale to teďka nevadí. Tak. Už jedou dolů, tady padaj. A vy se pak jednoduše takhle prostě seberete. Tak, to by neukázku mělo stačit a teďka se koukneme, jak se to dělá. Takže vítejte zpět. Já jsem se přesunul na jednu mapu a začneme teda tím tutoriálem. Důležitý je výběr místa, aby to nebylo na kopci ani nějak na rovině, ale nejlepší je tak jako nějak takovýhle, takový malinký sraz. Ale taky důležitý je, aby to nebylo někde na poušti anebo ve sněhu. Ale aby to bylo prostě někde, kde roste cukr. Tak. A čím začít? Trochu si to srovnáme teda, aby to bylo nějak takhle. A řídí se to všechno podle vody. Voda teče 8 kostiček. Ale my potřebujeme, uděláme se 8 a na 7 to, nebo vlastně jako na 8 to flákne dolů. Myslím, že je to taky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jenom bude víra. Vyzkoušíme to, jestli tak bude. Jestli to tak bude. Je, já tady nemám vodu. Tak ji čítnem. Jo, vychází to tak. Kdyby to tady bylo, udělali bychom dál díru, tak by to nešlo. Tak. Takže si uděláme jenom, uděláme sem dvě. A tady nedržujem. Kroukal se to dostačit. Tak. Takhle. Co teď? Postavíme se tadyhle se necháme místo na, na ten cukr. A semhle si uděláme řadu a tam na to naházíme pistony. Tak, tadyhle půjde dolů, takže tady musím se postavit řadu. Takhle. A vlastně tam musí být dvě řady. Je. Zdišíme. To by byl první krok. Teď potřebujeme tam redstone signál a toho docílíme tak. Co to musím dostavit? Že to musí být ve stejné úrovni
jako ten piston. Tady úplně je jedno, jakákoliv koska tam bude. Je to úplně jedno. To záleží jen na vás. Já to tady odfláknu, udělám to hlínou. A natáhneme tady redstone. Uvidíme, kam to bude stačit. Tady si to trochu zakryjeme, to není jak vidět. A semhle flákneme páčku. Vlastně ten redstone by tady dal nějak svíst, udělat to headshades, ale to je na vás, jak si s tím vyhrajete. A já to teďka zkouším. Tak. Vidíte, tady redstone přestal, tak já se někam dám repeater. Ale tím pádem se tady nebude vysouvat. To se nájde dělat. Zkoušel jsem to obejít tímto způsobem. Ale funguje to, ale problém je při tomhle. Protože on to vlastně vede pořád takhle dokola, tady točí. Že jo. A já, mě nic nenapadá, jak to udělat. Takhle na takhle malinkém místečku, jak to udělat jednoduše, fakt nic nenapadá. Takže ten jeden piston tam prostě bude bez práce. Tak. To by byl první krok. Co dál? Tadyhle se musí vystavit zeď. Stejně vysoká jako jsou ty pistony. Takže takhle vysoká. Tři kosky. Tak, to je ono. A kdybychom chtěli další, vlastně další řadu na sklízení, tak uděláme vlastně úplně to samý. Zase nalazíme pistony. Ještě to blbne, sakra. Je to možné? Bezrada. Tak. Tady se musí udělat kanálek. Tak, vyspím. Vyspat. Tak. Hodíme tam vodu, jestli to bude stačit, a tadyhle to, tadyhle vlastně bude ten sběrna. Tadyhle jsem udělal sběrna. To natáhneme tu vodu třeba semhle. Tak. To je pak na každém, jak se to udělá. Tohleto, to nevím, jak to bude, no to je jedno. Flákneme sem tu vodu. Se nám doteče až dolů. Vidíme, že dotekla, takže to je dobrý. Tak. Se musíme udělat ty pistony. Jo, to jsem ještě neřekl. Já jsem vůl. Někdo z vás třeba neví, jak se kraftí. A kraftí se úplně jednoduše. Teďka
sícem. Sem, já jsem to určitě otočil, uvidíme. Neotočil. Takže takhle se kraftí piston. A tohle je vlastně normální piston, jaký tam dáváme. A ještě existuje takovýhle piston se slambolem. A ten vlastně dělá s tou kažem taky. Ten vlastně dělá. Dobrý. Ten dělá tohle. Když to vytáhnu, tak normální piston by zajel a nechala by se tady ta hlína, by tady zůstala, jenže tady ten, tam má ten slambol, sliz a zůstává to na tom. Takže to se hodí taky dost dobře. A ještě mnozí z vás neví, kde slambol lze získat. Hluboko v podzemí, v jeskyních nebo tak, tam jsou moby. Takový zelený kosky jsou hnusný to. A čvachtej tam. No, čvachtej, jakoby. Je to hnusný. Já teda vůbec se mám rád, ale když je zabijete, tak z nich vypadnou takový menší. A ty, když zabijete, tak z nich někdy vypadnou ještě menší, ale většinou z nich vypadnou už ty slamboly. Takže pokud je pro ně chcete, tak musíte kopat, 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 kopat a narazit na nějakou slambo. Tak, tam ještě nemáme natažený redstone. Ukneme, jak to funguje. Tak. Tady se vlastně taky pomůžeme. Tím, že tady postavíme zeď. Teď, kdyby tady chtěl, byl další, že jo, tak se udělá další a další a tady to vlastně může být další, tady to může být, nevím prostě, tady záleží na vás, že jo, jak se s tím chcete párat a jak to chcete, aby to vypadalo a nikdo, kdo se s tím jako bude chtít fakt rád, tak si poradí i s tím, že tadyhle budou, že jo, nějak na to přijde. Tohle to je takový rychlej manuál. Tadyhle postavíme jenom kousek, proto postavíme to asi tak, jak jsem to tam měl. Takhle to stačí. Tak. Tady vlastně uděláme sběrnu, teda. Chceme chlákne vodu. Tohle teče až sem, tak. Já, to bude stačit takhle proto. Taky. Pak si můžete vzít stone slab, jak se to říká. No. A udělat to tady třeba tak, že tadyhle pak o tom budete moc chodit, že jo. Tadyhle do toho, abyste třeba nespadli. Tadyhle se udělá tadyhle. Takhle. To fakt záleží pak na každém, jak se to udělá. Teď to by tady samozřejmě nebylo, protože tady by byla ta zeď. A teď ta důležitá věc. Já se budu muset čítnout, kde to máme, kde to máme. Jsem slepej, tady. Sugar. A tady vlastně vystavíte po těma pistonama, to vystavíte.